Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu tady z Vulkanoid. A jsme tady v jeskyni, kde by se měl nacházet ten třetí vrták. Jo, vidíte, že je těsně po erupci, takže co se týče tohodle, tak jsme asi jako v pohodě. Jo, a co teda můžeme, tak asi jít na to. Jako nemyslím si, že jsou potřeba nějaký další přípravy, respektive ano, chtělo by to možná trošku víc diamantů. Ale oni se začnou vyrábět v momentě, kdy se teda vykopeme a rozevřeme rafinérii. No, takže no, takhle. Tak klasicky budeme dostávat teď nějaký damage, kde tady zase kolem pobíhají vojáci. Jo, takže na druhou stranu ono by to mělo velice rychle přejít v momentě, kdy teda rozložíme všechny naše věže. Což by mělo být zhruba teď. Jo, mimochodem, co je fajn, že tady naše sniper věž tam po něčem pěkně střílí. Jo, a jako nemusíme tady nějak extra otálet. Jo, mimochodem, jako je tady jedna flagshipa, jo, takže to je to, proti čemu tady stojíme. Ale nemusíme nějak moc extra otálet. Tady samozřejmě pány roboty si můžeme vylutovat. Jo, a nějakým způsobem jako potřebujeme zničit tohleto, jo, což vypadá, že je sniper věž. A hlavně vypadá, že střílí tak jako skvěle, že nás netrefuje. Jo, což my samozřejmě budeme šikovnější. Jo, to tady, co se týče těchhletěch, jakože dokážete stát tak, aby na vás něco nemohlo, tak v téhle hře jde, řekl bych, až moc snadno. Jo, což samozřejmě ve výsledku trošku kazí tu hru. Jo, nebo nějaký zážitek z té hry. Jo, protože když se prostě dobře postavíte, no tak jste v klidu potom, no. Jo, nahážem si sem naše vlastní sniper věže. Jo, vidíte, že už automaticky zničí tu Tesla věž. Jo, a no, postaraj se víceméně o celý tenhle ten zbytek. No, takže něco jako... No, dobře, no, tak tamhle je jedna minometka, nebo granátometka. No, ale zase je to něco, co naše věže, nebo o co se naše věže víceméně si s přehledem postaraj. Dobře, tak teď jste mohli vidět, že ta jedna naše věž to schytala. Jo, a stáhla se. Jo, na druhou stranu máme jednu nohu zničenou, druhou nohu zničenou. Tamhle všeho všudy zbývá jeden modul. Čup, vyřešený. Kolik to trvalo? 4 minuty? 3 minuty? Něco takovýho. Jo, zbalíme si zbytek věží. Respektive, tady máte možnost, jo, tady máte možnost ty věže deployovat, když teda, to je taky věc, co jsem třeba objevil jako vyloženě jako nedávno, jo, takže proto jsem o tom nemluvil dřív, ale máte tady možnost ty věže deployovat vyloženě přes mapu, anebo teda všem říct, ať se zbalí, jo, takže ve výsledku nemusíte naklikávat po jedný a může to být takový jako trošku příjemnější. Jo, vybrali jsme si vyloženě dobrý spot, nebo vyšlo nám to, že jsme měli vyloženě dobrý spot. Takže loď nás hodně pokryla, protože oni chodili víceméně tadyma kolem té lodi a ta loď v podstatě nám dělala jako totální skvělý backup. No, dobře. No tak co teda dál? Tak už máme, no, budeme mít poslední úkol a to je vydat se do nitra vulkánu a vyřešit poslední laser, no. Zase uděláme si pořádek v inventáři, respektive to můžeme dělat, i když se budeme zahrabávat. Jo, doberem těch kolik? 8 nábojů, co jsme vystříleli všeho všudy. Plus něco, samozřejmě vystřelili naše věže, jo, ale to nepočítám. No a jo, tady už nic neuvidíme, tady už jsme se zahrabali.
No a... pojďme se teda vydat do nitra vulkánu, jo, musíme jít. Respektive teď se poprvé dostaneme do třetího levelu tunelů. Jo, vidíte, že nás to vede v podstatě sem. Jo, nejsem si jistý, jestli nějaký průchod by nebyl i tady, ale tak hold, co nadělám, prostě dojedeme tamhle. Jo, zase je to takový, že teď už jako skrz lávu všechno, jediný co nás, tak nás to zpomaluje. Ale je to takový, jako už jsme moc OP, mi přijde, jo, že jako když jsem to hrál poprvé, tak některé věci mi úplně jako nedocházely, nebo no, v podstatě jako některé věci jsem domyslel až zpětně, ale teď těch věcí, jako teď ty věci znám, teď ty věci dokážu využívat a ta hra i na tu normální obtížnost je prostě, no, není to až zas taková výzva, jo, že prostě už jsem si našel některé věci, které tu hru tak trošku jako, a ne že rozbíjí, ale dělají až jako nechutně jednoduchou, bych řekl. No, tady co, jo, tady máme teda jako jeskyni vulkánu Hard. Teď jsme bojovali proti jedné flagshipě. Jo, můžete vidět, že vulkánu Hard, tady je vchod 5, takže bude mít minimálně 5 vchodů. Jo, a můžete vidět jednu flagshipu tady. Tady můžete tam vidět nějaký komponenty, ale tak to je něco, co mě zrovna nezajímá. Tady je teda jako vchod 2. Jo, a ještě než teda se vrhnem do boje, tak já to tady jenom tak jako trošku objevím, tu mapu. Jo, tady je druhá flagshipa. Ty diamanty bychom mohli sebrat. Jo, a tady je třetí. Jo, takže vlastně ten boj, který jsme měli teď, technicky krát 3. Jo, protože máme 3 vstupy, kde jsou flagshipy a ty nám tam budou spawnovat nepřátele. Jo, takže o to hektičtější to bude. Na druhou stranu, my už víme jak na to, jo, takže pojďme na to, jo, máme na to 15 minut, řekněme. Takže myslím si, že budeme v pohodě. Jo, loď máme vyupgradovanou, loď máme namodulovanou, takže by ty věže to měly pokrýt úplně krásně. A tím pádem, jediný na čem to bude stát, jestli to dokážeme rychle ustřílet, a nebo ne. Což si myslím, že nebude až zas takový problém. Jo, protože ty sniper věže jsou prostě strašně, strašně silný. Jo, máme tady tuhletu mapu. Tak. Připravíme si snajperku a běžíme do prostředka k vrtáku. No, na co vás upozorním trošku dopředu, tak v momentě, kdy zničím ten poslední modul na tom vrtáku, tak se okamžitě spouští poslední jako outro, jakože závěrečný video. Takže jenom se toho trošku nelekejte, jo? Je to takový hodně málo cinematický. Jo? Tamhle máme jednu tu loď. Jo, že prostě se to fakt spouští instantně a není tam žádný předěl, nic takovýho, žádná třeba krátká in-game animace. Jo, to je přesně ono, o čem jsem mluvil. Že ono tady těch vojáků bude hromada. A Jo, to po mně střílí ta Tesla věž. Ale já to vyřeším tak, že tady si uděláme takový trošku opěrný bod. Jo, dáme řekněme dvě věže sem, byť tady ty sniper věže nejsou úplně ideální na to, aby stříleli na krátkou vzdálenost, takže ono jim víc vyhovuje, když máte rovinku, než takovýhle nějaký jako skály. No, samozřejmě tady beru support 2, že bych si doplnil armor. No a v momentě, kdy dobijeme tu první nohu, což se stalo teď, tak víceméně jsme jako v cajku. Jo, protože od tady má, no, respektive jako tady se můžu klidně přestřelovat sám. Ale tamhle je akorát sniper věž.
což vyřešíme, nebo... Hele, je to poslední boj, takže proč to nevyužít? Jo, to je potom druhá varianta, jak tohle řešit. Jo, samozřejmě tím, že furt jako strafujete doleva doprava, tak ty věže nemají moc šanci vás trefovat. Jo, posunem si sniper věžičky sem. A už slyším autíčko. Jo, takže tady uděláme jako takovouhle trošku taktickou bariéru. Jo, zase doplníme armor. Nabijem teda raketomet. No a necháme asi tady. Ale toho jsem si nikdy nevšiml, že tenhle ten podpůrný dron má nahoře tu malou Teslu. To jsem si všiml až teď, co tamhle týpek po ně jako střílí ty granáty. Máme tam týpka s granátama, můžeme takhle vypnout. Jo. A co tady máme? Tohle je Tesla, jestli to dobře vidím. No, je to jenom o tom prostě. Dobře mířit. Samozřejmě přes tu lávu se míří naprosto příšerně. Exploded and crumbled like dry leaves, falling into the hearth of the volcano and slowly melting away. One by one, each cog unit fell silent as the source of their power vanished. The rage that had filled the volcano slowly faded, washed away by the wind and cleansing rain. Now dormant, the clear skies and calm waters attract the attention of passing ships, calling them back to the tropical island oasis once again. The news of the sudden change spreads quickly, and thanks to radio and telegraph, it soon reaches the exiled islanders. Before long, the first ships start to return, bringing the exiled Adronacy back to their homes. The harbor is teeming with life again. People search the island for the expedition that had been sent to investigate the volcano. Soon, islanders discover the expedition crew. Story of their great struggle with the cog resonates throughout the island. Adranos will never forget the names of the heroic drillship crew who bravely fought the cog menace and helped to free the island from their grasp. Tohle je přesně to, co jsem říkal, jo? Vy prostě střelíte a v ten moment, kdy ta kulka dopadne, teda, sorry, kulky má pes, ten projektil dopadne a zničí ten poslední modul, tak v tu chvíli prostě střih a tady máte animaci, to je jako outro, jo? Což to outro je pěkný, jo? Dobře to zavírá ten příběh, ale nemůžete to udělat aspoň tak, že to vybuchne, ten vrták se propadne, tak je vždycky jako spadnul do té lávy a teprve potom, že byste přehráli video, nebo že by tam dali aspoň nějakou jako tabulku a možnost jako pokračovat jako na přehrání videa. Jo, tohle je něco, jako kdyby vás někdo prostě lisknul, jo, že to prostě totálně nečekáte. Poprvé jsem si říkal, tyjo, ta hra se sekla, nebo co, jo, než mi to došlo, že se teda přehrává video, jo, ale... No, budiš. Tohle je víceméně jedna, jako jenom taková jako designová chybička, kterou bych té hře vytknul, jak ta hra je super. Jo, takhle, jako jo, mohlo by být třeba, že ty roboti budou chytřejší, nebo jo, jako určitě by tam našli věci, co se dají zlepšit, ale jako celkový dojem za mě super. No, můžete teda vidět nějaký statistiky, jo, dohráli jsme to za něco jako 11,5 hodiny, což si myslím, že není úplně špatný čas. Je tam teda achievement za to dohrát pod 7 hodin, což na druhou stranu, no to bych asi nedal, to asi chce být trošku větší skiller. Jo, můžete vidět věcí, co jsme teda jako natěžili, kolik jsme kogů zabili, kolik jsme měli power plant a tak dál. Jo, vyprodukovali jsme něco jako 304 tisíc energie, přežili jsme 27 erupcí, no a takhle, no. Že teoreticky, co můžeme, tak se teda vrátit do hlavního menu. A nebo co teda? Jo, vidíte, že se prostě tohle by se mělo dít, že vrták spadne a potom třeba by se měla přehrát ta animace. Ne, že ta animace se přehraje v momentě, kdy fakt jako ta puška vystřelila.
abyste to zničili. No, co si můžete všimnout, jo, jde to vidět teda nahoře, jde to vidět i tady na těch hodinkách, že vlastně už nebude další erupce. Jo, to je jedna věc. Druhá věc, když teda vrátíme všechny drony domů. Druhá věc je, jo, že teda máme nějaký úkol, ale to si myslím, že je ten úkol, který jsme už měli. Jo, samozřejmě loot tady zůstal, co se týče tohodle. Jo, ale co se týče těch lodí, jo, tak myslím si, že by tady už neměli být. Jo, že prostě všichni roboti, co se týče toho ostrova, tak vlastně zmizeli. Jo, respektive tím, že jsme to dohráli, tak vidíte, že třeba tohle autíčko je zničený a myslím si, že jsme ho předtím nezničili. Jo, že jsou tady roboti, kteří jsou zničení a tak dál. Ale že to je proto, že vlastně jsme zničili ten jejich nějaký zdroj energie, jo, nebo něco takového. Aspoň tak to chápu, jo, že tohle byl zdroj energie, kterým krom toho, že se napájeli a díky tomu byli schopni fungovat, tak zároveň tím vyvolávali ty erupce. No, jo, ale vidíte, že ty flagshipy, co tady byly, tak tady prostě nejsou. Jo, což teda, no, klasicky nechce se mi chodit, takže si zavoláme drill sem. Jo, ale je to takový, jakože vy můžete v podstatě dál pokračovat ve hraní, ale nemáte tady ty nepřátele. Jo, takže je otázka, jako co v té hře dělat. Jakože vylepšovat si loď, proč? Nemáte proti komu bojovat. Jo, myslím si, že to tak je. Jo, protože když jsem minule to dohrál, tak jsem potom projížděl třeba i skrz ty jako normální lokace a nikde jsem tam žádnou cizí drillshipu nenašel. Jo, takže tohle, jako to, že můžete pokračovat, je sice pěkný, ale v té hře nemáte co dělat. Jo, a to je něco, na co jsem si jako trošku stěžoval i v Morii. Jo, že vy tu hru dohrajete. V Morii to teda bylo o to blbější proto, že jste dostali nějaký nový itemy, který teda vám byly k ničemu, protože jako jste tu hru dohráli. Jo, a fakt si nemyslím, že by v té hře bylo co dělat. Jo, a stejně tak tady. Tady aspoň máte všechny itemy, jo, které můžete použít v tom závěrečném boji. Jo, což zase, když se naučíte, jak tohle řešit, že když použijete ty sniper věže, tak je to vlastně strašně jednoduchý, tak, no, tak prostě máte aspoň možnost mít všechny technologie na ten finální boj, který teda dobře je jednoduchý, ale aspoň takhle, jo, že to není, že by vám ta hra říkala, jo, jasný, tohle můžeš použít, jo, tady nemáme nic novýho, ten Gatling Gun jsme akorát říkali, že dělat nebudem, protože ten mi přijde nic moc, a tohle jenom, že nemám Scrap Station, protože používám tuhle Scrap Station. Jo, takže tady ve výsledku nemáme nic co. Jo, jakože ano, můžem teoreticky se tady chvíli motat. Jo, ale tady v těch tunelech taky jako nic není. Nebo aspoň nic, o čem bych věděl. Jo, tady jsme to taky víceméně celý projeli. Jo, tady vidíte, že jsme teď tady, jo, to je víceméně pod tím vulkánem. Jo, a tady to jde vidět vlastně i takhle. Tady uprostřed je ten hlavní vulkán. My jsme teda někde tady. Jo, říkám, myslím si, že teď, kdybychom tu mapu prostě projížděli, tak nenarazíme na jediného robota. Jo, co tady mohli aspoň třeba autoři dát, a to jsem taky mimochodem zkoušel minule, jo, že když se vrátíte na tu ponorku, že by vám ten kapitán aspoň řekl, jo, porazili jsme je, dobrá práce. Jo, nebo něco takového, ale prostě tam nic není. Jo, takže jako nevadí mi, že hru dohrajete a nic dál není, ale vadí mi, že dáte hráči možnost pokračovat a nedáte mu tam nějaký malou drobnost, malé ťuknutí, jo, že by prostě vám to reflektovalo, hele, tak jste to dohráli, tak ještě vás někdo poplácá po rameni, že jste dobří. Jo, to mi tam trošku třeba chybí, jo, že by absolutně kapitán, že by vám mohl něco říct, nebo takhle. No, takže, můžeme schovat věže, že teď už je potřeba nebudeme, můžeme aspoň šetřit energii. No, můžeme si tady zajet jako někam do lávy, ale a prostě mít nekonečnou energie, respektive teď nám to bere 12 a ta elektrárna by generovala 12, ale potřeba to není, takže já se s váma loučím, tuhle hru máme dohranou a uvidíme se u nějakého dalšího videa.
neodpustím si nakonec takový ty klasický youtuberský keci. Jo, pokud se vám tahle série líbila, tak tam dejte like. Můžete napsat nějaký komentář. Pokud chcete být informováni o dalších videích a ještě nemáte, tak si dejte odběr. No a takhle na závěr bych teda rád poděkoval i Dudlákovi za to, že vlastně díky jeho videu jsem si tuhle hru koupil a zahrál. Takže vy mu můžete poděkovat za to, že jsem já ji natočil, jestli se vám tahle série líbila. Jo, takže zase v popisku videa, jak už po třetí v této sérii, máte link na jeho kanál. Tak jestli jste to ještě neudělali, tak se tam běžte aspoň podívat. No, takže ještě jednou, díky moc všem, co jste se na tuhle sérii dívali. Mě to celkem bavilo natáčet, takže uvidím, jak vás to bude bavit sledovat. No a příště si dáme něco dalšího. Mým plánem jsou teda kerbalové, ale ještě nevyšel ten patch, protože tohle jsem dotočil 13. Je teda otázka, kdy to vyjde, tohle video. Počítám, že tak někdy 25. možná, jo, někdy na Štědrý den. Ale do té doby by ty kerbalové měly vyjít a uvidíme, jestli teda budou co k čemu. A pokud jo, tak další série budou kerbalové. Pokud budou zase stát za prd, jak při tom uvedení do toho Early Accessu, tak já vymyslím něco jiného a bude to překvapení jak pro vás, tak hlavně pro mě. No, takže se mějte, užívejte si života a u dalšího videa nazdar.